Čau lidi. V tomhle videu se podíváme na to, jak se hledají průsečíky funkce a os souřadného systému, tedy místa, kde graf funkce protíná osu x a y. Jdeme na to. Mějme funkci f, která je proměna x a její graf by mohl vypadat třeba takhle. Průsečíky jsou ta místa, kde graf této funkce protíná souřadnicové osy, tedy y a x. Vlastně z toho, jak je definována funkce, Můžu celkem v klidu říct, že průsečík s osou y je vždycky jenom jeden, protože on by tady nemohl být další nebo další, protože jednomu x, tady tomuto, může být totiž přiřazena pouze jedna funkční hodnota. Za to průsečíku s osou x může být klidně několik. Tyhle ty průsečíky jsou důležité k tomu, že nám pomáhají ten graf zakreslit a průsečíky s osou x mají ještě k tomu ten význam, že one odpovídají kořenům toho předpisu té funkce. Pokud by ta funkce byla zapsána třeba jako x na třetí minus, 2x na druhou plus x minus 1, tak kdybych tohleto vzal jako rovnici, já nedíval bych se na to jako na funkci a položil bych to rovno nule, tak to je přesně ta situace těla těch kořenů. Kořen je totiž hodnota x, při které ta funkce dosáhne nulové hodnoty. Tím zrovna můžeme začít. Protože co to jsou průsečíky s osou x? Průsečíky s osou x jsou body té funkce, které mají nulovou y hodnotu. Protože když si zakreslíme ty souřadnice, které na těch osách máme, jo, 1, 2, 3, dole třeba ty záporné, tak osa x by se dala taky nazvat y rovná se 0. Protože když si vemu tu y osu, tak ona má tady v tomto místě nulovou hodnotu. A osa x jsou vlastně všechny body, které mají y souřadnici nulovou. Naopak vůči tomu osa y, kdybych si vzal třeba rovnoběžku, která jde tudy, tak o téhle přímce bych mohl říct, že se dá zapsat jako x rovná se 3. Všechny body na ní mají xovou souřadnici 3. A kdybych tuhle tu přímku vzal do osy y, tak jakou x souřadnici ta přímka má? No, vím, že všechny body na ní mají x souřadnici 0. A tohle je přesně způsob, jak se ty průsečíky hledají, i když vůbec nemám ponětí, jak graf té funkce vypadá. Mějme třeba funkci y rovná se 2x minus 4 a dejme tomu, že vůbec nic nevím o lineárních funkcích, nevím, jak se kreslí, nic ale chtěl bych aspoň začít tím, že zakreslím průsečíky této funkce s osami y a x. Vemu ty informace, které jsem před chvíli řekl, a zkusím si najít průsečík s osou x. Tam můžeme použít, že všechny body na ose x mají nulovou souřadnici. To tedy znamená, že ten průsečík prostě musí mít y souřadnici nula. Tím pádem já můžu vzít ten předpis a za y dosadit nula. No a teďka si vyjádřím tu x souřadnici, při které y souřadnice bude 0. Takže x mi tu vychází 2. Tím pádem ten bod má souřadnice 2 na x a 0 na y. Takže když tady tohle bude 1, tak toto bude dvojka. A tohle je přesně ten průsečík s osou x. Teďka průsečík s osou y tam to bude obráceně. Vím, že na ose y všechny body mají x souřadnici 0. Takže vezmu ten předpis a za x dosadím 0. OK, 2 x 0, minus 4. y souřadnice tohohle bodu bude minus 4. Protože se jedná o průsečík s osou y, tak víme, že má x souřadnici 0 a minus 4 jsem si vypočetl. Takže tady je druhý prusečík. A když si na pomoc vezmu pořádný graf, tak vidím, že opravdu průsečíky té funkce jsou tam, kde jsem je spočítal. Zkusme si teď situaci, kdy těch průsečíků bude víc. Bude to třeba funkce y rovná se x na druhou minus 6x plus 8. Logika vypočtu těch průsečíků je stejná. Pokud si průsečík s osou x, tak vím, že průsečíky s osou x mají nulovou y souřadnici. Takže za y do předpisu té funkce dosadím 0. Jo, takže 0 rovná se x na druhou minus 6x plus 8. A co je tohle? Tohle je kvadratická rovnice. Tu už řešit umíme, máme na ní vzorec. A když ji použijeme, tak mi vyjdou dva kořeny. První, že x rovná se 4 a druhý, x rovná se 2. Co to v tuhle chvíli pro mě znamená? No zjistil jsem, že bodů, které mají y souřadnici 0, je víc než 1 a vypadají takhle. 2, 0 a 4, 0. Takže máme dva průsečíky s osou x. Když chci průsečík s osou y, tak tam víme, že x souřadnice je 0. Takže do toho předpisu naši funkce, dosadíme za x0. Takže y rovná se 0 na druhou, minus 6 0 plus 8. A hnedka vidím, že y souřadnice toho průsečíku je 8 a souřadnice toho bodu jako celku jsou 0, 8. No a když si vemu graf celé té funkce, kterou sice zatím neumíme nakreslit, ale za pár videí už to umět budeme, tak mám tady kvadratickou funkci a můžeme si všimnout, že ty průsečíky, které jsme spočítali, to opravdu jsou. Tady máme dva průsečíky s osou x o xových souřadnicích 2 a 4 a průsečík s osou y má souřadnice 0 a 8. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.